je to pak otázka na další organizátor, jestli čekat na přenos nebo nečekat. Tak pak čekám na pokyn, nechci se pouštět do něčeho, o čem nerozhoduju, co není v mojí kompetenci. Tak jenom vy, kteří teda jste teď začali sledovat na Facebooku nebo na YouTube, nebo se vracíte k tomu přenosu, tak jsem řekl takové věci, které je nutné říct, to znamená, že děkujeme Fakultě sociálních studií a Masarykově univerzitě. Teď zmíním to důležité, to znamená tu tezi, o které se dnes tady budeme bavit. Dodatek o, vy tady vidíte za mnou, dodatek o zbraních v ústavě ČR je zbytečný a vlastně se budeme točit a budeme našlapovat kolem toho, že Listina základních práv a svobod obsahuje ustanovení, že právo bránit život svůj či život jiného člověka i se zbraní je zaručeno za podmínek, které stanoví zákon. Takže to je v takové delší verzi ta dnešní teze. Teď představím řečníky. První na řadě tady je Irena Hůlová. Irena Hůlová je vedoucí advokačního oddělení a manažerkou kampaní v české pobočce Amnesty International. Zaměřuje se především na témata, kterými jsou ženská práva, vývoz a držení zbraní a dodržování lidských práv v regionu Vyšegrádské čtyřky. A česká Amnesty International dlouhodobě prosazuje regulaci, omezení držení a používání střelných zbraní soukromými osobami a vidí rizika, která se nacházejí v dodatku Ústavy České republiky o vlastnictví zbraní. Takže dobrý den. Tam po mé pravici dál vidíte volné místo. Měla tu být paní senátorka Jitka Seitlová, která by byla taky řečnicí pro tu tezi, to znamená, že ten dodatek je zbytečný, nicméně z určitých důvodů se nemohla zúčastnit a teď už jenom předešlo, že tady díky tomu nebo kvůli tomu bude mít paní Hůlová možná trochu vyšší tu časovou dotaci, aby mohla vynahradit paní Seitlovou a už se obracím na druhou stranu. Řečníci proti té tezi. Bohumil Straka zastává pozici, dobrý den, zastává pozici viceprezidenta ve spolku Liga Libe, který vznikl transformací spolní platformy petice proti regulaci zbraní a sebeobranných prostředků ze strany Evropské unie v roce 2018. Jeho hlavní agendou je bojovat za ústavní právo na vlastnictví zbraní v České republice a mimo jiné, mám tady dlouhé představení, ale protože už jsme se trochu zdrželi, tak zmíním, že se zabývá především zastupováním zájmu českých držitelů legálních zbraní a bezpečností jako takovou. A pak tady ještě máme pana Zdeňka Koudelku. Dobrý den i vám. Zdeněk Koudelka je advokát a ústavní právník, vystudoval na právnické fakultě Masarykovy univerzity, kde dosud působí jako docent na katedře ústavního práva a politologie na právnické fakultě Masarykovy univerzity a opět mimo jiné jeho expertíza z oblasti ústavního práva byla přínosem pro legislativní proces ukotvení práva na obranu se zbraní do ústavního zákona. Takže vidíte, že všichni, kteří tady sedí opravdu k té dnešní tezi, mají co říct. Teď zmíním v krátkosti pravidla. Věřím tomu, že vy, kteří sem chodíte, tak už víte, jak to tady bude probíhat. Až domluvím já, tak v té první oficiální části každý z řečníků bude mít 7 minut a znovu se tady obracím k paní Hůlové, že ona může klidně přesáhnout na to, aby představil své postoje. Budou se střídat zástupci pro tezi a proti tezi. Já je upozorním 2 minuty a minutu před koncem té jejich časové dotace. V druhé části, zhruba 20 až 30 minut, tady rozpoutáme debatu mezi zastánci a odpůrci té teze. A potom v té třetí části tady bude prostor pro dotazy z publika 20-30 minut podle toho, kolik těch dotazů bude. Orientačně řečník bude mít 3 minuty na reakci, ale nepředpokládám, že by přesáhl. Potom uvidíme technicky, jestli nám fungují ty přenosné ty handky takzvaně, nebo já budu reprodukovat ten dotaz, aby to zase bylo i v tom streamu srozumitelné. A čtvrtá část, až se vy tady v sále doptáte, tak budou mít řečníci minutu na shrnutí těch svých postojů, takže ještě na závěr promluvím oni.
Aby to nebylo jenom o poslouchání názorů a postřehů, tak je to i o vás. Vy jste měli možnost obdržet dva QR kódy při vstupu sem do sálu. Ten jeden už jste si zřejmě asi naskenovali, pokud ne, tak to rychle udělejte, protože za chvíli bych tady měl přečíst ty počáteční výsledky. Naskenovali jste si ho a hlasovali jste, jestli s tou tezí souhlasíte nebo jste proti. Potom někdy v té pokročilejší části tady té diskuze si naskenujte ten druhý kód a nás bude zajímat, jestli vás některý z řečníků, řekněme, přesvědčil a jestli jste změnili názor. My zase dostaneme nějaký, řekněme, procentuální údaj a podle toho, kde se to procento těch příznivců změní, tak řekněme, ta skupina buď zastánců nebo odpůrců té teze vyhrává v uzovkách, ale samozřejmě není to soutěž, jsme tady proto, abychom si poslechli zajímavé názory. Tak, já nevím teď, jestli už jsem tady obdržel výsledky toho prvotního hlasování, zatím to ještě nevypadá, ale už vidím, já vím, kam mám koukat, tak už vidím, že se na tom pracuje. Takže vlastně ten první QR kód už klidně můžete odložit, pokud víte, který byl ten první, a ten druhý použijte potom v průběhu té debaty. Tak ještě vteřinku počkáme, to je jenom taková zajímavost, samozřejmě důležitější bude potom to srovnání ke konci té dnešní diskuse. Tak jenom předešlu, že jako první nám tady v těch svých 7 minutách představí své postoje proti té tezi pan Bohumil Straka. Mimochodem je důležité si uvědomit pro, proti. Vy jste vlastně proti, ale v podstatě jste pro. Ale musíme si uvědomit smysl té věty. Takže už to tady mám. Takže pro tezi je 37,8%, proti tezi je 43,2%. A je tady docela dost lidí, kteří neví, to je nějakých necelých 19%, takže to je možná, se obracím na vás, že máte koho přesvědčovat, ten prostor, ten polštář tam určitě je. Znovu se pak dostaneme k těm procentům po skončení celé té diskuze a uvidíme, jak se ta procenta změnila. No a v tuhle chvíli už se tedy dostáváme od mé osoby k našim hostům, k řečníkům, takže poprosím o 7minutové vystoupení řečníka proti tezi pana Bohumila Straku. Děkuji za slovo a děkuji za milé pozvání na půdu této fakulty. Je mi ctí, že tady mohu objasnit zejména mladým lidem a studentům tuto tezi nebo proti této tezi. Sám jsem absolventem Masarykovy fakulty, jsem Brňák rodilý, takže si vážím Masarykovy univerzity, ale jiné fakulty, vážím si této univerzity. A na úvod mám pro vás fantastickou zprávu. To je takové dobré na úvod začít pozitivní zprávou. Existuje takzvaný světový žebříček bezpečnosti a míru, anglicky se tomu říká Peace Index, sestavený mezinárodními odborníky, panely a think tanky, a posunuli jsme se o jedno místo na špici, z 9. loňského místa na 8. Jinak posledních z asi 160 hodnocených zemí. Na špici se pohybujeme, to znamená v té první desítce, už opravdu celou dekádu. A v posledních 15 letech jsme byli jasně na nejhorším místě 17. a postupně se dostáváme k té špičce. Někdy jsme na 6., na 8., na 9., na 10. místě. Takže opravdu patříme mezi bezpečné země. A zřejmě to může potvrdit každý, kdo někde cestoval. Já jsem teda procestoval, neřeknu, že půl světa, ale čtvrt světa asi jo.
a mohu srovnávat. Nikdy jsem nejezdil s cestovkami, takže opravdu jsem se pohyboval v různých oblastech. Pro zajímavost, na špici je ostrov Island, ale to je malý odlehlý ostrov, jo, na prvním místě, no tak tam není divu, že není tam žádná kriminalita, že to tam je bezpečné. A pak taky Nový Zéland. A samozřejmě na konci je Afghánistán, Sýrie, Sudán, Jemen a tak dále. Za námi až, ku podivu, na 10. místě třeba Japonsko, kde je nesmírná restrikce proti zbraním. Nesmírná. Tam nemůže mít zbraně nikdo. A vidíte, přesto jsou až za náma a přesto je to čtvrt roku, co tam byl zavražděn nejdéle sloužící nejoblíbenější prebinér atentátníkem, zbraní, která byla vyrobená z trubky a byl to bývalý voják. Takže takové ty teze, že zbraně lidem do rukou nepatří, na to máme policii a armádu, kterou si platíme, vidíme, že v tomhle případě v Japonsku to neplatilo. Je to vlastně snad v posledních 50 letech vedle Olofa Palmeho asi jediný takhle zástupce vysoce postavený demokratické země, který byl zavražen, no předtím ještě, to už ale 60 let, to byl Kennedy. Takže vidíme, že opravdu i v zemi, kde jsou nesmírné restrikce, nemůžete vůbec zbraň, vůbec. Kde dokonce i lovci musí mít zbraň v trezoru, mají to jenom po dobu lovu a ještě musí odpočítávat náboje, i ty vybité odevzdávat. Tak vidíte, že dochází k tomu může. No, až za námi je Švýcarsko. A naopak ty země, ke kterým jakože někteří zlíží, jakože teda to je ten směr, kde by se měla evropská země jakoby směřovat, jako třeba Velká Británie a Francie, no tak ty jsou Francie na 65. místě, kdo někdy byl v Paříži v posledních 10 letech nebo v Londýně, tak ví, že ta bezpečnost se tam rapidně zhoršila a jsou za zeměmi, jako jsou třeba Ghana, která je na 40. místě, Albánie 41., Botswana, Sierra Leone, když Sierra Leone máme spojenou ještě je to třeba těch 15 let, kdy tam byla ta občanská válka, hrozné utrpení. Takže vidíme, že to je všechno relativní, že automaticky neznamená, že když je někde restriktivní zbraňová legislativa, že tam je ráj na zemi. Vůbec ne. Vůbec ne. K jednomu základnímu nepochopení dochází v tom smyslu, že někteří lidi si myslí, že my chceme vyzbrojovat lidi, jak myslím tím držitele zbraní nebo příznivci zbraní, že my chceme rozvolňovat něco, absolutně ne. Neslyšel jsem za celých 10 let, co se této věci věnuju, že by někdo chtěl z držitelů zbraní, který by velmi přísně, za přísných podmínek získali zbrojní průkaz, že by chtěl někdo něco rozvolňovat, rozdávat, vůbec ne. Je to úplně to stejné, jak představte si, že vy jednoho dne uděláte, dostanete titul, budete absolvovat, nebo ještě hůř třeba na lékařské fakultě bude doktor absolvovat a najednou by se to mělo rozvolňovat, rozdávat. To, co jste si těžce vybudovali, na čem jste podle přísných kritérií vlastně, které jste museli splnit, bezúhonnost, spolehlivost. Vy nejenom, že musíte být bezúhonní, ale nesmíte páchat ani žádné přestupky, takže u nás je to velmi přísné. Zhruba polovina těch ukazečů při těch zkouškách vypadá u teoretické nebo praktické části, takže nechcem rozvolňovat. Druhé základní nepochopení, anebo takový mýtus, který se objevuje mezi lidmi a v médiích, je to, že vlastně to ústavní právo na obranu zbraní je jenom pro držitele, pro těch 300 000 lidí, kteří drží ty registrované palné zbraně. Ale co je to zbraň? Zbraň je obecný pojem. Zbraně jsou palné, což jsou ty pistole, pušky, něco pálí ten, řeknu lidově, střelný prach. A pak jsou zbraně i chladné, což jsou nože a ostatní zbraně. Takže to není ústavní změna pro 300 000 lidí, ale pro 10 milionů lidí. To je i pro vás. To je pro skauta, zálesáka nebo trampa, který chce mít nůž v přírodě. To je pro babičku s pajzáčkem, která jde na hříbky. To je pro ženu, která má třeba má 50 kilo, 40 kilo a dovede se bránit proti tomu útočníkovi. Takže naopak to ústavní právo na zbraň zrovnoprávňuje i ty slabší, díky tomu, že u sebe mohou mít třeba ten pepřový sprej, což není možné ani v Británii, ani ve Francii, ani v Německu. Takže je to ústavní právo na zbraň jako obecně,
ne na palnou zbraň, ne pro těch 300 tisíc lidí, ale pro všechny. Aby prostě mohli mít ten nůž, aby to nebylo jak v té Británii, kde nemohou mít nic. No a pak, když v Londýně útok, ani před 4 roky byl, na mostě, tak tam ten kuchař zachraňoval se proti útočníkovi, že se bránil narvalým rohem z verliby, někde strženým ze stěny. To je pak velmi smutné. To myslím, že by na úvod stačilo a určitě bude ještě možnost vysvětlit další věci. Děkuji. Prosím mikrofon, děkujeme za první úvodní slovo. Teď je na řadě řečník, lépe řečeno řečnice pro tu tezi, Irena Hůlová. Já už jsem viděl, že si píšete poznámky, tak ještě poprosím nereagovat na předřečníka a zkuste představit své teze, své názory na tu věc. Dobře, děkuji moc a vítám, nebo dobrý den všem. Děkuji, že jste přišli a děkuji za pozvání. Já myslím, že my se musíme zaměřit na tu tezi. A ta teze říká, dodatek o zbraních v ústavě včera je zbytečný. Myšleno ten dodatek, který tady pan Vácha přečetl. A já s tou tezí souhlasím, protože on je zbytečný z toho důvodu, že on nic nového nepřináší, on nic nerozšiřuje žádná práva, on negarantuje více práv, on najednou neříká, že můžete mít palné zbraně, že se můžete nějak bránit. Ten dodatek nic nepřinesl nového, já půjdu do nějakých důvodů, proč nic nového nepřinesl. A zároveň tato debata není debata o zbraních, tím myslím o palných nebo střelných zbraních. My tady nedebatujeme, zda chceme větší regulaci palných zbraní nebo menší regulaci palných zbraní. To je velice přínosná debata a mohli bychom ji také mít. Amnesty na to má nějakou pozici, ač já bych se ohradila proti tomu, co bylo řečeno na začátku, že my jsme obecně pro regulaci zbraní. My jsme pouze proto, aby zbraně byly používány takovým způsobem, aby nebyly zneužívány k porušování lidských práv. Ale to není ta debata, kterou my tady dnes vedeme. My tady pouze dnes vedeme debatu, zda ten dodatek, který byl v roce 2021 uzákoněn, zda je nebo není zbytečný. Musíme se tady podívat, co ten dodatek má přinést. Když se podíváte ať už na překladatele toho zákona, což byla skupina senátorů, nebo jsem si dívala i na stránky Ligy Libe, četla komentáře od pana kolegy Koudelky, ať mu teda nechci dávat samozřejmě slova do úst, on nám sám řekne, co si o tom myslí. Ale často se opakuje, a byl to jeden z hlavních argumentů těch, který jsem teď zmínila, že ten dodatek má nějakým způsobem bojovat proti takzvaným odzbrojovacím tendencím Evropské unie. Byla nějaká směrnice, která omezuje držení různých zbraní, poloautomatických, nějakých nábojníků a zásobníků a podobně. A že tím, že jsme si teď do ústavy dali, že my máme právo na obrany životu ze zbraní v ruce, tak tím pádem se nějakým způsobem stavíme té Evropské unii. Kde si jedna z těch debat, a to bychom zase mohli tady vést, je, zda právo Evropské unie je nebo není nadřazeno naší ústavě. Znovu, to je debata, kterou bychom tady mohli vést a co právník to názor, což je obecně platí, ale znovu, to není, my se teď o tom nebavíme a jak už tady naznačil můj předřečník, v českém zákoně ta zbraň je definovaná velice široce, takže to zahrnuje jak palné zbraně, tak chladné zbraně jako sekiru nebo nůž, ale zároveň to může být i kámen, může to být i tlustá kniha. Máme to takhle vyloženo Nejvyšším správním soudem. Čili myslíme si, že Evropská unie bude omezovat naše právo na to bránit se s kamenem v ruce nebo s těžkou knihou? Já bych argumentovala, že ne. Čili pokud přijdou nějaké nařízení z Evropské unie, které budou říkat, nesmíte, nikdo tady nesmí držet palnou zbraň nebo nikdo nesmí mít nůž, tak my v té ústavě máme, ale že se můžete bránit ze zbraní v ruce. A to znamená, že se můžete stále bránit s kamenem nebo ze židlí nebo s tlustou knihou. Takže v tomto směru ta ústava, i kdyby jsme nějakým způsobem věřili nebo si mysleli, že to unijní právo je podřazené naší ústavě a spoustu právníků by tvrdilo, že to tak není, tak já si nemyslím, že Evropská unie bude chtít omezit všechny zbraně tak, jak je chápe český zákon. Zároveň se uvádělo, že nové zákony, které my tady budeme přijímat, budou muset přihlédnout k této klauzuli, že to teď máme v té ústavě. Ale dostáváme se zase
tak jak je to teď napsáno v té ústavě, je, že právo bránit život svůj či život jiného člověka i se zbraní je zaručeno za podmínek, které stanoví zákon. Takže ten zákon může stanovit omezení zbraní. A to se v té ústavě teďka přímo píše, tam přímo vyzývá ty zákonodárce, že oni ho můžou omezit. Takže jak je tento dodatek nezbytečný? Zase četla jsem, že přineslo zásadní posílení mých práv. Já nemůžu najít ani jedno právo, které bylo posíleno. No, ale aby jsme si neříkali, že to říkám jenom já. Pojďme se podívat, co, a čas ještě mám, co na to říkali, protože, takhle bych řekla, já jsem vedoucí advokacy, což se česně překládá jako advokační činnosti a často si právě lidé myslí, že jsem advokátka. Já nejsem advokátka, já jsem lobbystka. A já musím říct, že z pohledu lobbingu je tento zákon majstrštyk a já doufám, že se to tady někde na politologii vyučuje, jak udělat zákon, kde vlk se nažral a koza zůstala úplně absolutně celá. A všichni jsou vlastně spokojení. K tomu se teda dostanu, proč jsou všichni spokojení. Ale když ten zákon byl předložen, tak šel na vládu a klasicky prochází připomínkovým řízením, kdy ostatní ministerstva a další připomínkové místa se můžou vyjádřit k tomu, zda ten zákon je nebo není potřeba a zda by měl být nějak pozměněn, když pak jde. A vláda k němu dává souhlasné nebo nesouhlasné nebo neutrální stanovisko. Ze všech ministerstev, které se k tomu vyjádřili, k tomu zákonu, tak až na ministerstvo průmyslu a obchodu všichni dali buď to negativní nebo neutrální stanovisko. Všechny ministerstva do jednoho. To zahrnuje ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo vnitra, to dokonce zahrnovalo nejvyšší státní zastupitelství. Já vám můžu říct, že v těchto institucích rozhodně nejsou úředníci, kteří jsou nějakým způsobem sluníčkoví a naklonění nějakým aktivistům a chtějí, aby jsme se tady všichni objímali a měli takové zákony. Kéžby občas. Přímé citace, ještě bych řekla, já jsem si prošla všechny ty připomínky o těch ministerstvech a napočítala jsem celkově 42 připomínek, které byly proti tomu zákonu, které mluvily proti tomu zákonu. Například ministerstvo vnitra říká, konstatování, že je správné symbolicky povýšit právo bránit život svůj či život jiného člověka i se zbraní na úroveň ústavní, nepokládáme za dostatečné. Nejvyšší státní zastupitelství nepovažuje navrhovanou změnu za nezbytnou, neboť právo na obranu života vlastního či jiné osoby vyplývá již ze současné podoby článku 6 listin základních práv a svobod, a to včetně práva na obranu života se zbraní. Ministerstvo spravedlnosti považuje návrh rovněž za nevhodný. Listina neplní toliko úlohu symbolickou a na níž se překladatel v odůvodnění návrhu odvolává, nýbrž a především úlohou normativní. Ministerstvo se ve vztahu k předloženému návrhu ústavního zákona konstatuje, že tento lze co do praktických důsledků považovat za nedbytečný. Ministerstvo zahraničních věcí. Navrhovaná úprava, tedy s přihlédnutím k článku 6 odstavce 4 listin základních práv a svobod a k výše uvedené zákonné úpravě nepřináší nic nového. A naposled ministerstvo financí, uvedený senátní návrh ústavního zákona je možné číst jako zastřený pokus prosadit do českého ústavního systému právo držet a nosit zbraň, což je podle názoru ministerstva financí právo českému ústavnímu systému cizí. Takže ač bylo 42 připomínek, tak se s nima vláda nevypořádala a dala tomuhle zákonu souhlasné stanovisko. Měli doporučeno, že mají dát neutrální, dali souhlasné. Samotná, když se pak podíváte na to stanovisko vlády, které má 3 stránky podobných připomínek, jako jsem teďka četla, proč je vlastně tento, které, nebo tam se píše, že sice dávají souhlasné stanovisko, ale měly by se zohlednit následné skutečnosti. Například, že by měla proběhnout celospolečenská diskuze nad tímto zákonem, protože je přesně obava, že nic vlastně nového nepřináší. Naopak, že současný stav by mohl zhoršit, protože se v tom dodatku mluví pouze o právu na bránění života ze zbraní. Ale v současnou chvíli my můžeme bránit i majetek. A proč nemáme ústavně tedy garantováno, že můžeme bránit majetek, ale pouze život? A je tam spoustu takovýchto věcí zase. Ale vláda dala souhlasné stanovisko, takže to přišlo do poslanecké sněmovny a
tam se tomu u dodatku zase nikdo nepostavil. Já jsem se v tu dobu ptala poslanců a poslankyň, proč proti tomu návrhu nevystoupí a proč se tomu neohradí. A všichni mi v podstatě řekli, hele, je před volbama, my si to nechceme rozhádat. Je tady poměrně silná petice, kterou podepsalo přes 100 000 lidí a ten zákon nic fakticky nemění. Nic nepřináší. Jo, sice se bude měnit ústava. Ústava se od té doby, teda Listina základních práv a svobod se za posledních 30 let změnila pouze jednou, tak teď jsme ji změnili dvakrát, ale my s tím můžeme žít. Čistě politický pragmatismus. Proč by proto nehlasovali? Ale když se před pár lety jednalo o ustanovení práva držet palnou zbraň, tak proto už nehlasovali. To už neprošlo. Takže... Já se jenom tady podívám to. No a proč říkám, že vlk se nažral a koza zůstala celá? Je skvělý, že mně přijde, že vlastně i podporovatelé Ligy Libe nebo tohoto zákona vlastně jsou přesvědčeni, že dosáhli skvělého milníku, že jsme si tady prostě potvrdili to právo na obranu života se zbraní v ruce. Ale jak už jsem předestřela, my jsme nic takového, nebo zákonodárci nic takového nepotvrdili. Tento zákon takto nefunguje a všichni odborníci vlastně říkají, že pouze potvrdil, v nejlepším případě potvrdil současný stav, ale nic nového nám nepřinesl. V nejhorším případě naopak bude vykládán mylně nebo může nějakým způsobem zasahovat do dalších zákonů. A petici, kterou předkládali zástupci Ligy Libe, tak volala právě pro ustanovení držení práva palných zbraní, nebo jako střelných zbraní, tak jak je to chápáno. Ale zase tady se prostě mluví pouze jenom o zbraní a to v českém kontextu může znamenat cokoliv. Takže proto si myslím, že ten dodatek, nebo ta teze, tak jak je napsaná, je platná, že dodatek o zbraních v ústavě je zbytečný. Tak děkuju, vy jste skoro vyčerpala i čas nepřítomné paní Seitlové, takže vše je podle regulí, necelých 12 minut, měla jste 14 v součtu, takže děkujeme. Mimochodem bylo zajímavé, když tady kolegyně zmínila, že je lobbystka, lobbying, tak jste se všichni začali smát, jak je to slovo chápáno jako negativně, vzbuzuje negativní konotace. Teď poprosím pana Zdeňka Koudelku, který je proti tezi. Opět poprosím ještě jenom o vaše názory, nikoli o reakce na ostatní řečníky. Děkuji za slovo i za pozvání. No, já jsem proti té tezi z toho důvodu, že vlastně co má být v obyčejném zákoně a co má být v ústavním zákoně, tak rozhoduje právě ten parlament 3/5 většinou. To znamená, musí být široká shoda poslanců a senátorů, že skutečně toto je tak významné, že to tam být má. A kdybychom řekli, že v ústavních zákonech mají být jenom věci, které něco nově regulují, tak bychom nepotřebovali žádnou ústavu. V listině a v ústavě není nic, co by nebylo obsaženo v zákonech. Podívám-li se na začátek toho příslušného ustanovení, které bylo doplněno, tak to hovoří o právu na život. Listina byla schválena v roce 1991. Z hlediska práva na život nezměnila vůbec nic. Protože to, že máte právo na život, předtím bylo obsaženo v zákonech a rozhodující tedy v roce 1990, rok před přijetím listiny, bylo zrušení trestu smrti, které umožňovalo státu za určitých okolností člověka života zbavit. Když se podívám do dalších ustanovení, které jsou v listině, například o volbách, to, že je u nás přímé volební právo od 18 let, máme ve volebních zákonech. Kdyby to bylo vypuštěno z listiny, nic se nestane, protože to právo je zakotveno v našich volebních zákonech. Takže v podstatě celá ústava a listina je o tom, že jenom část toho právního řádu se parlament rozhodl povýšit na vyšší úroveň a to může být ze dvou důvodů v podstatě. Za prvé, určitě je to symbolika. Máme zákon o státních symbolech, ale ty symboly jsou vyjmenovány v ústavě, že máme dva znaky, malý, velký, že máme nějakou státní vlajku a státní hymnu. No, kdyby to bylo zrušeno, tak prostě nic se neděje, máme zákon o státních symbolech. Ale je asi ta státní symbolika pro každý stát tak významná,
že tedy i u nás, a nejenom u nás, ale i u nás, prostě ty státní symboly chtěl ústavodárce přímo v té ústavě vyjmenovat. Takže to symbolické hledisko je pro tvorbu ústavních předpisů zásadní. A ta druhá věc je také o tom, že něco ten ústavodárce vybere proto, aby to někdo jiný, třeba za 5, za 6, za 10 let, snadno nezrušil. Protože co je ta kvalitní změna, byť je to třeba stejná norma, stejná slova, stejná věta, jsou v obyčejném zákoně a v ústavním zákoně, tak můžeme říct, že v tom ústavním zákoně je to nadbytečné, tak to není nadbytečné proto, že prostě ústavní zákon musíte zase změnit jenom tou 3/5 většinou, jak ve sněmovně, tak v senátu, a ta se dává dohromady velice stěžka. Takže je to obrana před tím, aby nemohla to právo vytunelovat v podstatě nahodilá vládní většina, která může prosadit obyčejný zákon, může přehlasovat senát a v podstatě může přehlasovat veto prezidenta. Takže je to ochrana vlastně té společnosti před tím, že někdo vyhraje volby a v rámci těch 4 let si udělá eldorádo a všechno bude chtít změnit. Může změnit hodně, ale nemůže změnit ústavní předpisy, pokud má jenom tu obyčejnou vládní většinu v poslanecké sněmovně a nemá ústavní většinu v obou sněmovnách. Takže to je další významná věc. A já tady oceňuju na tomto konkrétním návrhu právě i tu petici, která stála na začátku. Toto je jediný ústavní zákon, jediná ústavní změna, která vzešla z lidové iniciativy. Občas se volá potom, aby bylo u nás umožněno podávat návrhy zákonů na základě petice. A toto se za těch 30 let poprvé podařilo, protože žádný zákon jiný nebyl iniciován na základě petice. Že ta petice se potom posunula, to je ve všech státech, které mají lidovou iniciativu pro přijetí zákona, protože lidé mohou něco navrhnout, ale nakonec je to stejně ten parlament, který to přijímá, a samozřejmě on tam může nejenom říct ano nebo ne, on může říct ano, ale s nějakými pozměňovacími návrhy. To znamená, to, co na základě lidové iniciativy do toho parlamentu vstoupí, tak neznamená, že musí úplně ve stejném znění z toho parlamentu potom na konci vypadnout. Takže už jenom to, že na začátku byla tak významná lidová iniciativa, tak je unikum v českém právním řádu, ústavním řádu, a protože já jsem příznivec jak referenda, tak přímých voleb, takže i toto osobně vítám. Tak děkujeme. Máme za sebou tedy tu první část, slyšeli jsme názory každého z řečníků a teď si tedy dovolím odstartovat tu 20 až 30 minutovou debatu a obrátím se na paní Uhulovou a půjčím si argumenty pana Koudelky. On mluvil o té symbolice, tak není to podle vás dostatečně důležité, abychom to tedy v té, řekněme, ústavě měli zakotveno, byť symbolicky, vy jste zmiňovala zase to, že se vlk nažral a koza zůstala celá, když to budu opakovat po vás, ale ta symbolika není podle vás důležitým impulzem k tomu, abychom tedy byli proti té tezi, tedy souhlasili s tím, že to tam je? Ne, to si nemyslím. A jak zmiňoval pan Koudelka, když potřebujete takovou shodu napříč oběma komorama parlamentu, my tady máme prostě spoustu různých krizí a zákonů a situací, které opravdu potřebujeme řešit. A vemme si, kolik času to zabralo, když to šlo tím parlamentním procesem, kolik ministerstev a kapacit se tomu muselo věnovat, aby jsme si to teda symbolicky do té ústavy dali. Ale nic s tím negarantujeme, nic se tím nemění a naprosto to zůstalo. A z mého pohledu jsme pouze vyčerpali důležitý čas, který se tam ty zákonodárci mohli věnovat něčemu, co by opravdu mělo nějaký reálný dopad na životy lidí. Tak paní Hulová se obracela na pana Koudelku asi, nebo trošku mířila na ten argument, který jsem si vypůjčil, tak co říkáte na to, co říká vaše protistrana tady v tom řečnickém souboji? Tak stát je mocenská organizace společnosti. Ta moc je rozhodující. A v demokratickém státě tu moc mají volení.
Já prostě taky nesouhlasím se vším, co vypadne z parlamentu nebo z vlády, ale prostě nějak dopadly volby a já ten výsledek respektuji, že ten příslušný parlament má určitou dobu možnost vládnout. A to, že v té sněmovně a v senátu se pro tuto změnu ústavy našla 3/5 většina, dokonce ještě více než ta jenom nutná 3/5 většina, že to vlastně podpořil i v rámci té petice prezident republiky, že předtím vyslovila souhlasné stanovisko vláda, tak já v tom vidím to, po čem se neustále volá. Po nějaké shodě napříč politickými stranami. Tady to šlo napříč stranami, to nebyla věc opozice kontra koalice, to prostě šlo napříč politickými stranami a oni uznali, ti naši zvolení zástupci uznali, že to v té ústavě chtějí. A to je pro mě dostatečný argument, aby to tam bylo. Děkujeme. Pane Strako, podle vás je to jenom symbol, nebo je to něco víc, pokud se bavíme o smyslu toho zakotvení v ústavě? Není to jenom symbol, je to to, co tady říkal pan docent Koudelka, že opravdu je to povýšeno na tu ústavní úroveň, takže je to určitá garance. My jsme nikdy neřekli, a už jsem to tady říkal v tom úvodním slově, vyzbrojujme, nuťme lidi si kupovat zbraně, rozvolňujme, nikdy nic takového, nikdo. Neslyšel jsem to z komunity držitelů zbraní. My chceme pouze zachovat to, co je teďka to osvědčené. Zachovejme, že jsme celých 10 let v první desítce nejbezpečnějších zemí světa. Zachovejme to. A zachováme to tak, že v podstatě, já jsem v podstatě konzervativec, že když jsme to povýšili na tu ústavní úroveň, tak vlastně zakonzervujeme ten stávající vyhovující stav. A o to nám šlo, takže je to určitá pojistka. Je to určitá pojistka, to zase spíše otázka tady na ústavního experta, nakolik má evropské právní normy přednost před naší ústavou nebo nemá. To už je vysoká debata. Určitě má ústavní právo vyšší právní sílu než samozřejmě obyčejné zákony a podzákonné normy. Jinak bych tady doplnil, jak tady paní Hulová říkala, že teda 42 ministerstev, nebo to jsou její slova, dala negativní připomínky, tak jako zaplať pánbůh, že žijeme v demokracii, kde nerozhodují úředníci, kteří tam sedí třeba 10, 20, 30 let. Třeba jsou to experti, ale rozhodují zákonodárci. A já bych tomu teda dal taky ty čísla. Takže sněmovna schválila, stačilo 120 z 200 poslanců. A schválilo drtivá ústavní věc 141 poslanců, pouze 3 byli proti. 18.6.2021 bylo třetí čtení. Jo? Senát, drtivá ústavní většina, 54, potřeba bylo jenom 45, proti bylo 13. Takže to jsou ti zákonodárci, samozřejmě prezident to podepsal, kteří rozhodují, ne úředníci, a zaplať pánbu za to. Paní Hulová, bylo tady zmíněno, že je to vlastně zajištění konzervace stavu a případně, že by bylo obtížnější zrušení, pokud to tedy je ústavně zakotvené, tak to není argument, který by vás přesvědčil? No nejde o to, jestli přesvědčuje mě nebo ne, ale v tom dodatku se píše za podmínek, které stanoví zákon. A to není ústavní, tím se nemyslí ústavní zákon, tím se prostě myslí normální obyčejné zákony, které můžou pak zákonodárci tedy měnit, jak budou chtít. Takže když se teoreticky teď by se našla shoda ve sněmovně, že chtějí zakázat držení jakékoliv střelných zbraní, tak pokud by tam našli tu podporu, a nepotřebují ústavní podporu, ale normální podporu, tak jak je dáno systémem hlasováním v poslanecké sněmovně, tak by mohli omezit držení střelných zbraní. A tento dodatek na tom nic nezmění. A znovu, není ta debata o tom, zda chceme nebo nechceme měnit regulaci zbraní. Je o tom, zda tento dodatek je zbytečný. Z pohledu toho zakonzervování je opravdu zbytečný, protože on nic nezakonzervuje. Ano, můžeme tady teďka v debatách prostě říkat, že teda symbolicky nebo něco, ale ti zákonodáci to takhle vůbec už vnímat nemusí, ale nedává jim nic, co by je opravdu drželo a řeklo, ne, nemůžete měnit držení palných zbraní na základě tohoto dodatku.
Pane Koudelko, není to opravdu vyprázdněné? Vy jste to připodobňoval k tomu, k těm státním symbolům a že když si je budeme chtít změnit, tak náš státní znak může vypadat klidně jinak, když se změní zákon o státních symbolech. Ale když se na to pak tedy podíváme, že existují ty podnormy pod tou ústavou, tak a dostávám se k tomu, není to zbytečné? Tak vidím státní znak tam, i když by měl být na čelné stěně, takže tady je to za porušení zákona. No, za to hrozí přestupek. No, mohli bychom obyčejným zákonem skutečně změnit barevnou podobu, obrazovou podobu státního znaku, ale nemůžeme obyčejným zákonem změnit to, že prostě máme dva státní znaky. I když já si myslím, že dva jsou zbytečné, že by stačil ten velký a ten malý by nemusel být. Ale prostě chtěl-li bych to prosadit, musel bych udělat novelu ústavy, protože obyčejný zákon tuto změnu udělat nemůže. Protože ten výčet, že máme dva státní znaky, je v ústavě. A stejně je to s tím naším právem v oblasti tedy obrany se zbraní. Ano, zákon může stanovit nějaké podrobnosti, ale nemůže to právo zrušit. Dokonce už ústavní soud stanovil, že jestliže zákon má něco provádět, tak to neznamená, že může být taková zákonná úprava, která by v podstatě tu ústavní vytunelovala, že by zůstala jenom jakási formální slupka a v zásadě ústavní slupka a v zásadě ten obyčejný zákon by tu podstatu vytuneloval. Jestliže máme v ústavě napsáno, že se poskytuje zdravotní péče bezplatně na základě veřejného zdravotního pojištění, tak nemůže náš obyčejný zákonodárce udělat to, že by v podstatě řekl, z veřejného zdravotního pojištění se poskytuje jenom 5% péče, vše ostatně mimo. To prostě, a řekl by, my to máme zachované, když nějaký rozsah dáváme. To by ústavního soudu narazilo, protože on prosazuje takzvané materiální pojetí výkladu základních práv. Ne formálně, ale materiálně. To znamená, je to obrana předtím a i účinná obrana, že ten zákonodárce to nesmí nejenom zrušit, ale v zásadě to nesmí zrušit i tak, že by to vytuneloval, že by to v podstatě zrušil jenom materiálně, by to formálně zachoval. Opět na druhou stranu otázka na paní Hůlovou. Pan Straka tady na začátku argumentoval peace indexem. Zmiňoval to, že jsme se tedy posunuli a že možná k nám některé země můžou vzhlížet, tak není to argument. Rozumím tomu, co už jste několikrát řekla, že se nebavíme o tom samotném principu, ale o tom, jestli je to zbytečné v ústavě nebo ne, ale se možná trochu cyklíme, tak zkuste zareagovat na ten peace index. No, jako ano, jsme jedna z bezpečných zemí a máme tady dobrou regulaci. Já myslím, že na tom bychom se shodli. My to taky nechceme měnit, ale když už tady citujeme, tak časopis Guns and Ammo, který vydávají v Americe a měl tam třeba sloupek bývalý prezident National Rifle Association, což je, a nevím, jestli by se dalo říct, sesterská organizace Ligy Libe, ale prostě velká organizace v Americe, která prosazuje držení zbraní, tak vydali článek, kde hodnotili právě regulace zbraní a přístup ke zbraním a vydali 10 nejlepších zemí pro držitele zbraní. Česko bylo na druhém místě, hned po Americe. Takže se zdá, že to ti držitele zbraní tady vlastně mají celkem dobrý. Mají to tu dobrý, pane Strako? Tak, je to zde korektní a spravedlivé. Jak jsem říkal, musí každý složit dost přísné zkoušky. A opravdu, možná někdo z vás taky dělal zkoušky na zbrojní průkaz, opravdu kolem 50% uchazečů vypadává. Je to jak na vysoké škole na velmi těžkou zkoušku, teoretickou, praktickou. Musíte mít tu spolehlivost, bezúhonnost. A já, protože se v této komunitě držitelů zbraní pohybuju, i v myslivecké, v komunitě Sokolníků, tak vím jednu věc, že prostě ti lidé, co mají zbrojní průkaz, se chovají v průměru daleko opatrněji a slušněji než zbytek populace proto, protože mají panickou hrůzu, aby nepřišel ten zbrojní průkaz. Ví ne, že nesmíte být trestaní, samozřejmost, ale nesmíte páchat ani přestupky. Já si nemohu dovolit, ani když u sebe nebudu mít zbraň,
třeba jít, jet opilý na kole nebo dělat nějaké výtržnosti. To nebude to trestné, ale ani přestupek si nemůžu dovolit páchat. Jo? A už vůbec neopakovaný. Dvakrát a přijdete o všecko. Takže vidím vlastně, že ta komunita je takhle v tom vychovaná, vycepovaná, že tady občané, my ti svěřujeme důvěru jako stát, ale na druhou stranu se musíš chovat slušně, nesmíš dělat žádné výtržnosti, musíš složit tady ty zkoušky a je to opravdu náročné. Takže to je jakoby, zatímco ten světový index míru se stavili opravdu mezinárodní odborníci, panely, tak tento žebříček se stavoval, není to sesterská organizace, jedna organizace, jeden spolek v Americe, byť teda významný. Takže úplně bych tomu nepřikládal jakoby takovou váhu a kromě toho jsme Československo a Slovensko má velmi podobný zákon, že jsme byli Československo, to vycházelo ze stejné podstaty a dokonce na Slovensku jsou ještě o něco dál v tom, že tam mají takzvané právo Můj dům, můj hrad. Asi si pamatujete přes několika roky, když pana Kňažka přepadl ospalého v jeho vile, herce známého slovenského, asi o 20 let mladší zločinec a taky těžší, silnější mladší, tak on se tehdy ubránil ze zbraní, ubránil sebe a manželku a vlastně naštěstí nic z toho neměl opletačky, protože byl u sebe doma a právě na Slovensku jsou ještě v tomhle dál, nemají ústavní právo na obranu ze zbraní, ale mají tu zásadu implementováno Můj dům, můj hrad. A k tomu v budoucnosti bychom taky rádi směřovali. No, a to je přesně krásně, jste tady demonstroval. A můžeme si myslet, jestli bychom to měli mít, to právo Můj dům, můj hrad, nebo ne, ale mají něco, co má nějaký reálný dopad a mohlo by se tedy, pokud jste pro ten zákon, říkat, že to není zbytečné, protože to opravdu teda dává nějakou ochranu nebo nějaké práva, nějakým způsobem to dopadá. My máme dodatek, který nic takového nedělá a proto je zbytečný. Proto tato debata není o regulaci zbraní nebo o tom, jaké další zákony na držení palných zbraní bychom měli nebo neměli mít. Ale ten ústavní dodatek jako takový nic takového nezaručuje a nic nedodává. Proto ho srovnávat s tím slovenským není úplně totéž. Já se možná obratím na pana Koudelku, když slyšíte ty argumenty a vracíte se do doby, kdy to bylo zakotvováno nebo kdy se to projednávalo, tak nestálo za to udělat konkrétnější, nechci říct přísnější, ale explicitnější, aby bylo jasné, co tím má zákonodárce na mysli a třeba tady ty argumenty, že to je vyprázdněné, že to tam tedy tím pádem je zbytečně a znova se dostávám k té tezi, kterou tady máme za sebou, tak aby jsme se tady o tom nemuseli bavit, aby tam třeba bylo napsáno něco ve smyslu Můj dům, můj hrad, ale zase chápu, že to je v těch zákonech nebo může být v těch zákonech neústavních. Ale třeba řešilo se to, že byly nějaké návrhy explicitnější, které by vytrhly argumenty tady té protistrany. Tak už jsem zmínil, že když vznikla petice, tak tam ten obsah byl jiný a konec konců při projednávání vlastně ve výborech, ale i v poslaneckých některých neformálních skupinách byly zvažovány alternativy. No, to prostě byly. Ale dopadlo to tak, jak to dopadlo, protože to získalo tu příslušnou ústavní podporu. To je ten argument. Prostě ti, kteří mají tu moc, rozhodli. A kdo by měl jiný rozhodovat? Já jsem trošku jako vždycky běsný, to není jenom tento případ, ale i v novinách a tak dále, když novináři někdy prezentují, jak vlastně politici nebo poslanci udělali něco, co nevzešlo z ministerstev. Ale my jsme parlamentní republika, my nejsme úřednická, ministerská nebo byrokratická republika. Opravdu, když rozhoduje vláda a vláda dává to stanovisko, tak to má vyjadřovat vůli členů vlády. To nemá vyjadřovat vůli nějakých podřízených úředníků na jejich ministerstev. Takže to, že nebyly vypořádány připomínky, rozhodující pro mě je, z hlediska ústavního a demokratického, jestli byly zohledněny připomínky a získal příslušný návrh většinu těch, kteří tu moc mají. A to jsou členové vlády, to jsou poslanci a senátoři v té příslušné většině.
A když jste většině, jak to tady citoval kolega, proto ti poslanci a senátoři zvedli ruku, tak mě z toho plyne, že byli s tím výsledkem spokojeni. Já bych s tímhle vůbec neodporovala tomuto. Já bych tady spíš jenom chtěla přinést tu politickou realitu. Premiér Babiš, tehdy byl ještě premiérem, když se tohle schvalovalo, tak řekl, že vyjádřil souhlas pro tuto novelu, protože chtěl podpořit naše myslivce, sportovní střelce a ostatní držitele zbrojních průkazů. Ministr obrany Metnar, tehdy ministr obrany, a i poslanec Koten pak říkali, že chtějí tuto novelu kvůli nárůstu kriminality v České republice. Nárůst kriminality byl potom vyvrácen sám policií České republiky, protože k takovému nárůstu nedochází a naopak klesá. Ta politická realita byla, že oni tady mohli udělat prohlasovat návrh, který nic nového nepřináší, nemění, ale zároveň uspokojuje velkou část, nebo hlučnou minimálně, ale velkou část veřejnosti, pro kterou je toto velice důležité a už několik let volají, že něco právě chtějí. A jak jste ptal pan Vácha, byly explicitnější návrhy? Byly právě návrhy na držení zbraní, takový ten jako druhý dodatek americké ústavy, tak jak vidíme, něco podobného. Ale žádný z nich neprošel, ten právě tu shodu nenašel. Co našlo shodu, je něco, co absolutně žádným způsobem vlastně neovlivňuje současný stav. V nejlepším případě ho pouze potvrzuje. Já možná navážu otázkou na pana Straku. Čím vy si vysvětlujete tu širokospolečenskou podporu toho návrhu, když se vrátíme tedy do doby, kdy se o tom jednalo? Jste tedy člověk, řekněme, z praxe, máte tedy zkušenost s lidmi, kteří, a sám jste tedy držitelem zbrojního průkazu. Nevím, jestli jste to tady zmiňoval, ale zkuste tedy popsat, v čem tkví vlastně to, že to bylo prohlasováno drtivou většinou poslanců a že to tedy vyhovělo mnohým hlasitým hlasům. Tak máte pravdu, jsem v tom kině seděl v první řadě, byl jsem členem i petičního výboru. A ještě, aby to nebyla nuda, aby to nebylo tak jednoduché, tak já ještě to upřesním. Ta petice nebyla jedna 100 000, ale byly dvě. Každá měla přes 100 000. A ty návrhy ústavy, změny ústavního pořádku, taky nebyl jeden a byly dva. Oba dva získali ve sněmovně ve třetím čtení drtivou ústavní většinu. Jeden byl dřívější a to byl, se měl měnit ústavní zákon o bezpečnosti, aby tady potvrdil asi pan docent, ten byl dřívější v letech 2015-2016. Prošel třema čteníma ve sněmovně taky drtivě. Teďka z hlavy, jestli to bylo 140 nebo 150 poslanců, bylo potřeba 120 napříč politickým spektrem. Takže neobstojí ani argument, že něco chtěl Babiš. Ne, tehdy byl premiérem Sobotka. Sobotka to taky podporoval, tehdejší premiér. A sociální demokracie, tehdejší vládní strana. A opravdu to bylo napříč politickým spektrem. Snad nebyla téměř žádná strana, která by se vymezovala jenom pro nebo jenom proti. Některé byly jednobarevné, že byly jenom pro, ale žádná strana byla vyloženě, že byli jenom proti všichni poslanci. Většinou ti poslanci i senátoři měli takzvané volné hlasování. Takže ten ústavní zákon o bezpečnosti, ten dřívější, která to byla jiná verze taková, tak vlastně pak došel do Senátu po těch třech čteních, kde to prošlo ústavní většinou ve sněmovně, a tam Senát nepřijal stanovisko. Takže do dneška to visí jako kdyby ve vzduchoprázdnu. Nepřijal orgán stanovisko. A proto se té iniciativy chopili pak ti senátoři, kteří udělali ten senátní návrh. To už nebyl poslanecký návrh, jak ta první verze, ale senátní. A o pár let později vlastně to prošlo takhle drtivě. Jinak jako z pozice člena petičního výboru osobně jsem nazbíral asi 5 000 podpisů a s těmi zhruba mnoha tisíci lidí jsme osobně mluvili. To nebyli držitelé zbraní jenom. Vůbec ne. To byly maminky s kočárkami, to byly kolem jdoucí uklizečky, to byly stařenky, které opravdu chtějí mít na houbách ten nožík a tak dále. Byli to úplně lidé všeho chuť, všech sociálních skupin, všech věkových, všech genderových, všeho. Takže ta společenská podpora byla široká a politická podpora byla taky široká napříč politickým spektrem, mohu to potvrdit. A jinak děkuji paní šéf advokátce Hulové za kompliment, že tohle by se mělo vyučovat
Jako příklad. Paní Hůlová říkala, že je lobbystka, jako profesionální, ale já se třeba jako lobbysta vůbec necítím. Já jsem občanský, řekněme, aktivista. Já se věnuji profesně elektronice, úplně jiný obor, celý život vyvím elektroniku pro lékařský průmysl, kosmický, a tomuto se, to je můj koníček pouze. Nejsou za nic placené, absolutně za nic. Naopak nás to stalo z velké peníze, jako když za cesty různé a tak dále. Takže nejsem lobbysta, jsem obyčejný koníčkář, který mu leží na srdci blaho komunity i blaho občanů České republiky. Tak já se zase obrátím na paní Hůlovou. Vy už jste zmínila, že bylo před volbami, když jste se ptala poslanců, tak stejná otázka jako na pana Straku na vás, čím vy si vysvětlujete tu celospolečenskou, nebo v uvozovkách celospolečenskou podporu, nebo širokou podporu tomu, co teď tady máme, řekněme, v ústavě, o čem se tady bavím. No, mě by zajímaly ty data té celospolečenské podpory, protože, jak už tady zmínili kolegové na panelu, tak obě dvě petice vlastně volaly po něčem jiném, takže lidé, co podepsali tu petici, vlastně nepodepsali přesně to, co teďka v tom zákoně je. Kolik lidí, když se jich normálně zeptáte na ulici o tomto dodatku, o něm vůbec něco tuší, že takový dodatek je. Já jako si nedovolila bych tvrdit, že tady nějaká celospolečenská podpora pro tento dodatek. Našla se podpora v obou komorách parlamentu, o tom je není žádný pochyb, ale jako podpora ve společnosti si nevím, jestli pro ně je nebo není. Já si jako nemyslím, že asi právě je to něco, co vlastně většinová společnost se k tomu nějak nevyjadřovala, pár odborníků se k tomu vyjádřilo, ti mluvili spíše tady proti. A jak říkám, já si myslím, že ta podpora na příštím politickým spektrem se našla, protože to nic nového nepřinášelo, nic to nemění, potvrzuje to současný stav, ale zároveň to uspokojí velice silné a já bych to nazvala nějaké zbraňové lobby a já se toho slova lobbying nebojím, protože já naopak ho chci rehabilitovat, to je, ano, my ho máme tady spojený prostě s někým, kdo tady dává prostě kapříky a nějakým způsobem dělá nekalé zakázky, ale to je normálně jako legitimní cesta, jak občanská společnost může nějakým způsobem komunikovat s našimi zákonodárci a mít nějaký hlas v těch zákonech, které se prosazujou. Naopak tím, že já to veřejně říkám, že jsem lobbystka, je to moje práce, ale analyzovat zákony a nabízet nějaké řešení, tak jsem daleko transparentnější, než když se budu tvářit, že no to já občas jen tak jedu na nějaký výlet do Prahy tam s někým mluvit. To je daleko méně průhledné pro mě, než to, co třeba děláme my a jak veřejně komunikujeme, s kým se scházíme, za jakým účelem a jaké jsou naše cíle, co prosazujeme. Napadla mě otázka na pana Koudelku. Vlastně to, že se to zakotvilo do ústavy, otevřelo to zákonodárcům nějaké možnosti, činí něco, tvoří nějaké nové zákony. To, co jim to poskytlo za možnost, využívají té možnosti, anebo to zůstává u té symboliky, o které jsme se bavili. Abychom se přesunuli z období, kdy se to tvořilo, do současnosti. Tak já bych spíš řekl, že to uzavřelo zákonodárcům možnost obyčejným zákonem zrušit možnost užívat zbraně pro svoji obranu. To povýšení na ústavní úroveň toto uzavřelo, tuto možnost. Což samo o sobě je někdy lepší, když ten zákonodárce něco nesmí, než když něco smí. Samozřejmě potom se to pomůže používat, kdyby došlo třeba na to, jako bylo v případu pana Kňažka, že bude prostě někdy jakýsi spor, jestli někdo ještě jednal v rámci nutné obrany a tak dále, tak je to další argument výkladový pro to, aby se třeba v rámci soudní aplikace spíše soudy přikláněly k tomu, že určité jednání, které bylo na hranici, nebo se tak posuzuje na hranici, tak bylo ještě akceptováno, že je v rámci nutné obrany, protože i ústavodárce vlastně tímto aktem řekl, my jsme pro a vysloveně to uznáváme jako ústavodárci na té ústavní úrovni, ono je to teda v listině, není to v ústavě, ale je to teda součást ústavního pořádku, tak jsme pro to, aby lidé mohli využívat zbraně pro svoji obranu. A konec konců i na úrovni obyčejného zákona si pamatuju, před 25 lety, 20 lety se vedla debata, jak rozšířit tu možnost nutné obrany, která je vždycky vyjádřena obecně. A dřív v zákoně bylo napsáno, že nutná obrana nesmí být zjevně nepřiměřená,
A byla dosažena novela, že je tam dneska napsáno, nesmí být zcela zjevně nepřiměřená. Tak taky by někdo mohl říct, no, když mám něco zjevně nepřiměřené, tak když tam napíšu zcela zjevně, není to zbytečné, není to jakoby, jo. Ale nebylo to zbytečné, protože vlastně tímto zákonodárce dotlačil ty soudy, které někde, v některých případech nechtěli prostě akceptovat, že určité jednání ještě v rámci nutné obrany a trestali takové jednání, tak prostě toto jsou změny, které někdo může označit, že jsou zbytečné, symbolické, ale nastavili tu soudní praxi tak, že ty, že ty momenty, které byly tehdy před těmi 25 lety vnímány jako, sporné a někdy byly posouzeny, že už překročili to právo na obranu, tak byly akceptovány do budoucna, že ne, že prostě patří ještě do toho práva na obranu. Se vrátím na pana Straku. Vy jste tady zmiňoval, že když jste sbíral podpisy do té petice, tak jste mluvil s maminkami z kočárky a podobně, tak když to řeknu hodně nadneseně, se zeptám, tak jsou teď spokojenější, jsou klidnější, rozumíte, na co se ptám, jestli ten výsledek opravdu je takovou dostatečnou satisfakcí pro tu veřejnost, že si oddychla a opět se dostáváme k té zbytečnosti nebo ne? Ano, máte pravdu, měl jsem možnost mluvit s některými i opakovaně, ale pozor, s lidmi, které třeba vůbec neznám. Protože ty podpisy jsme často sbírali, třeba tady myslivecký veletrh Silva Regina v Brně, bude na jaře zase teďka. Jo. To jsou akce, kde přijde třeba 100 000 lidí a vy oslovíte 5 000 lidí nebo 10 000 lidí. A takže s některými říkají, jo ano, vás jsem tady loni, předloni už viděla, vy jste byl s tím ptákem velkým, no, zdravým ptákem. Jo. A tak dále, takže se s nima bavím i s některými opakovaně. A ano, vyjadřuji uspokojení, od té doby ano, už nějaké výstavy byly a nějaké veletrhy, takže ano, zatím jsem nezaznamenal, ale samozřejmě je to takový, jako nedělám si čárečky, nedělám sociologický průzkum, tak jak to bude vaše zaměstnání zřejmě v budoucnu vás studentů, co jste tady. Přesně jsem si nedělal, ale rozhodně, co můžu říct, že nezaznamenal jsem o těch běžných nedržitelů těch palných zbraní, jsem nezaznamenal, že by byli nespokojeni. Naopak jsou rádi, vděční, že vlastně jsme bezpečná země, ještě bohužel tady ve světle té nebohé Ukrajiny vidíme, že vlastně je to určitá jistota a nenarazil jsem na nespokojenost mezi nedržitelé zbraní. Ale jinak ještě jenom maličko bych to plnil, jak paní Hůlová de facto pochybňovala, jestli byla nějaká celospočenská podpora nebo ne, tak jak říkám, dvě petice, každá více jak 100 tisíc, někteří lidi se překrývali, to nebudu popírat, to určitě. Ale že se o tom moc nemluvilo, no tak já, jenom co mám zdroje, jenom po tom schválení ústavního práva na obranu, jenom ze zahraničí byly nižší stovky. U nás, když si to každej, jsme na půdě fakulty sociálních studií, si každý může za 5 minut dělat rešerši a podívat se, to budou vyšší stovky zdrojů z médií během mnoha let, které se určitě dočtete. Zadejte si ústavní právo na zbraň, Google, nebo co chcete, Seznam, a vám jako profíkům skoro, nebo budoucím profíkům, nebudu radit, ale aby se neptal jenom pan redaktor, mohu se zeptat i já, jestli vy jste už před touto debatou slyšel ústavní právo na zbraň, na obranu ze zbraní? Slyšel. Pan kolega je novinář, takže je možná dobře, že o tom slyšel. Ale když se bavíme o tom, jestli populace o tom slyšela jako taková, tak musíme provést nějaký výzkum. A to je trošku taková jako dojmologie prostě. Tak jsme se tady zeptali jednoho člověka, ten o tom slyšel, tak asi o tom všichni slyšeli. Tak ještě pan Koudelka a jenom upozorním, že promýšlejte své dotazy, protože se pomalu blížíme do té fáze, kdy se ke slovu dostanete vy, tak pane Koudelko. Tak, 100 tisíc je nějaké číslo, jestli je to moc nebo málo, teď je 50 tisíc podpisů nutných pro prezidentskou kandidaturu a zjišťujeme, že spousta lidí, nebo těch, kteří chtěli kandidovat, tak to buď nedosáhli, anebo dosáhli a ministerstvo vnitra jim to přepočítalo a zjistili, že to taky nedosáhli. Takže prostě nazbírat 100 000 podpisů není málo. A kdybych se podíval do jiných ústavních zákonů, prostě máme dvakrát novelizovanou listinu nyní, máme, nevím přesně, ale podstatně víckrát novelizovanou ústavu, minimálně tak 10krát i víckrát, tak taky je jasné, že
Když se zeptám někoho na ulici, co ví o jiných ústavních novelách, tak si tipnu, že v 99,9% případů obyčejný člověk na ulici neví nic o žádné ústavní novele. Ale přece jenom někdo něco řekne, a to bych si zase vsadil, že jestli už bude o nějaké ústavní novele vědět, tak to bude o této. Jo, protože ta skutečně byla nejvíce diskutovaná. O nějaké novele ústavního zákona o bezpečnosti nebude vědět podle mě nic, o novelách ústavy taky nic nebude vědět, ta to bude určitě, byť uznávám, ne, že by to lidé probírali každý den a že by to zajímalo většinu, ale prostě ústava tak většinu tak moc nezajímá, tak jestli něco, tak toto bylo hodně diskutováno. Tak poprosím o poslední repliku v této pasáži, obracím se na paní Hůlovou. Já už jsem se ptal pana Koudelky, tak podle vás to, že to máme tedy zakotveno ústavně, otevřelo to nějaká vrátka zákonodárcům? Pracují na něčem na základě toho, že to je zakotveno tam, kde to je, anebo naopak, jak říkal pan Koudelka, uzavřelo to nějakou bránu, za kterou už tedy není možné se dostat? Vracím se k tomu smyslu, k té zbytečnosti, nebo ne? Tak já si myslím, že je prostě důležitý se podívat na tu tezi. Ten dodatek je opravdu zbytečný, ten nic nového nepřináší, neotevírá, nezavírá, jak jsem řekla, ten v nejlepším prostě potvrzuje ten současný stav. Zda zákonodárci pracují na dalších zákonech a novelech, které se nějakým způsobem dotýkají střelných a palných zbraní, tak to samozřejmě pracují a já myslím, že pan kolega Straka by nám o tom mohl říct víc, co se tam chystá a děje, ale samozřejmě je to něco, co tam probublává. A to je, my, když jsme jako Amnesty vlastně tento dodatek, když se projednával, tak jsme nějakým způsobem proti němu vystupovali. Právě z důvodu, protože se bojíme tomu, k čemu to může potenciálně vést. Co jsou ty další zákony, které naši zákonodárci tady můžou takto trošku jako podroužkou pronést. Protože si nemyslíme, že ta celospolečenská diskuze třeba o tomto dodatku, tak jak vyzývala ta zpráva vlády, proběhla, nebo že by byla vlastně odborná shoda. Já si myslím, že když se právě podíváte do Google, jak pan kolega Straka vybízel, tak zjistíte, že vlastně většina ústavních právníků, kteří se k tomuto vyjadřovali, tak přesně říkali, co říkám já, a byli proti tomuto dodatku. Ale to tady dnes nedebatujeme. Dnes tady nedebatujeme nějaké další zákony, nějaké další regulace, zda bychom měli mít zbraně, zda bychom je neměli, zda bychom je měli mít, nosit u sebe, zda je tady bezpečno nebo ne. Pouze debatujeme, zda tento dodatek je nebo není zbytečný. Tak a mohli bychom pokračovat ještě další desítky minut, ale už máme za sebou 34 minut tady té naší diskuse. A jak jsem říkal, teď to bude na vás, tak věřím tomu, že máte nějaké dotazy nachystané. Už vidím, že se zvedá kolega s mikrofonem, takže tady vepředu i tamhle. Tak tady byla slečna, dáma, byla první, se hlásila, tak poprosíme o otázku. Prosím, abyste se představila, řekla třeba, z jaké fakulty jste, aby to bylo zřetelné na tom streamu, i aby my jsme věděli, a pokud máte konkrétního adresáta dotazu, tak mu to můžete rovnou poslat. Povídejte. Tak dobrý večer, děkuji mnohokrát. Já jsem Veronika Hrtoňová, tady z Fakulty sociálních studií, studuji Evropská studie a politologii. Já mám vlastně dotazy tak nějak tři. Už vlastně pan Straka přímo na začátku zmiňoval ten PEACE test. Mě by zajímalo, protože mě třeba osobně to polepšení o jednu příčku nepřijde příliš valné, a jestli očekáváme třeba nějaké další zlepšení do budoucna na tomhle tom PEACE testu díky tomuto dodatku. Tak já vás zastavím, já strašně nemám rád na tiskových konferencích, když se položí tři dotazy, oni odpoví jenom na poslední a ten první zapomenou. Pokud jste dokončila první dotaz, tak poprosím pana Straku. A můžu si nechat ten mikrofon? Ten si nechte, pak položíte druhý, odpovíme, pak třetí. Klidně. Pane Strako. Samozřejmě já jsem dalek toho, že bych tvrdil, že to, uvedl jsem to jako dobrou zprávu na úvod, ale jsem dalek toho, že bych, taky jsem jako vědec, a jsem dalek toho, že bych, je to na základě prostě to na úrovni rozlišovací schopnosti nebo tolerance, jedno místo sem, jedno místo tam, neznamená vůbec nic, takže jsem dalek toho, že bych tvrdil, že jsme loňské účinné to ústavní právo na obranu se zbraní a že bychom díky tomu si polepšili
To ne, to opravdu jedno místo ne. Ale co třeba už může být, tady vidím 4 místa, Kanada, klesla už 3 místa, Kanada je za námi, teda na 12. místě aktuálně. Jsme si prosadili místa, prohodili, tak v Kanadě, pokud víte, tak premiér Justin Trudeau velmi tvrdě teďka začíná omezovat zbraně, velmi tvrdě. No a tam už ty 4 místa možná nějakou souvislost mají, ale určitě ne 1-2 místa. To je tak, jak když jsou volební průzkumy a je to o 0,5%, no tak to nikdo neví, jestli opravdu čím to je. Takže ne, nebude to jedno místo, určitě nebude kvůli ústavnímu zákonu, ale kdyby to, dejme tomu, kleslo o 10-20 míst, tak by se pak mohlo tvrdit, ano, jsme ten Texas nebo jsme ten divoký západ. Jo, ale opravdu tohle nenastalo. Žádný takový katastrofický scénář nenastal, žádné útoky teroristické, nic takového nenastalo. Jo, díky schválení, jak někteří porokovali, díky schválení ústavního práva. Jo, a já jsem se tady ještě ptala, jestli očekáváme nějaké větší změny v následnosti tohle toho dodatku v naší bezpečnosti? Jak už tady bylo několikrát řečeno, tak krystalizuje se ten princip můj dům, můj hrad, napříč politickým spektrum, zase zdůrazním, snad jeden z nejaktivnějších je tam senátor Hraba ze STANu, pak za ODS, ale i za ANO, všichni napříč spektrem, takže i ve sněmovně v senátu se krystalizuje tady ta iniciativa Můj dům, můj hrad, aby se nestalo, jak asi někdy loni, to bylo, jak ten vrah a recidivista se vloupal do toho Drážního domku na Vlně na Plzeňsku, a překvapil tam starší manželé a on se teda bránil, ten manžel, bránil tu manželku, hodně to bylo medializované, a teda toho zločince, recidivistu, Braha, usvědčený už, který vraždil to předtím, v obraně zastřelil a měl s tím docela opletečky, ale nakonec opravdu ten, ne, ho neobvinili nakonec. Ale tomuto by právě mělo být zabráněno, pokud by tento princip byl, pokud je to zjevné, že někdo v noci vleze a on brání svoji rodinu, svoji ženu, svoji děti. Tak to je přesně ten případ, o kterém se bavíme. Jo. Dotaz číslo 2. No. Děkuju, taky to počítám. Tenhle ten dotaz bude asi primárně na pana Koudelku, ale dotýkali se toho všichni panelisté. To je především na symboliku toho zákona, o které jsme se bavili. Toho vlastně, je to teda změna listiny. Já se musím přiznat, já jsem o tom vlastně skoro nevěděla. Přijde mně osobně trochu zvláštní, že se změna listiny projednávala v covidové době, pokud jsem to správně pochopila. A zajímalo by mě, jestli vám nepřijde, že by se třeba k tomuhle tomu, anebo případně do budoucna ke změnám listiny hodilo spíše referendum, aby tam opravdu ta celospolečenská shoda proběhla. Děkuju. No, já myslím, že to s covidem nemá co dělat, protože parlament pracoval, vláda pracovala bez ohledu na covid. Co se týká referenda, to u nás není, pokud bude zavedeno, je k tomu třeba ústavní zákon. Několikrát ústavní zákon byl navržen, nikdy neprošel. V současné době už ani navrhován není, protože současná vláda referendu, nebo ty politické strany, které tvoří, tak ODS byla vždycky k referendu odmítává, souhlasila jenom s tím jednorázovým referendem o vstupu do Evropské unie. Navíc zrovna vůči listině by to asi bylo velmi omezené, protože ve všech těch návrzích, které byly na referendum, na zavedení toho ústavního zákona o referendum bylo řečeno, že se nesmí referendum konat ve věci základních práv a svobod, ale listina právě reguluje ty základní práva a svobody. Takže tam by zřejmě, i kdyby referendum u nás bylo zavedeno, tak tam by zřejmě byla takováto nějaká výluka. Ještě měla být výluka vůči daním a tak dále, prostě protože ani ti navrhovatelé například nechtěli, aby lidé v referendum řešili, jestli chtějí trest smrti nebo nechtějí, nebo i aby stanovali daňové sazby, protože by si všechny daně zrušili a ten stát by skončil jako Řecko. Takže nepředpokládám, zaprvé nevěřím tomu, že v dohledné době bude zákon ústavní o referendu, a i kdyby někdy v budoucnu byl, tak nepředpokládám, že by byly zrušeny ty výluky vůči tomu, že se vlastně nesmí projednávat v referendu to, co je obsahem listiny. Takže já se možná zeptám, jestli další řečníci k tomu chtějí něco dodat? Já bych možná jenom krátce reagovala, že pokud se nepletu, tak na začátku večera pan Kondolka vlastně říkal, jak je tento
tato novela skvělá, protože vznikla z lidové iniciativy a bylo to něco, co vlastně bylo dáváno. Lidé si změnili listinu základních práv a svobod, ale teď tady vlastně slyšíme, že kdyby bylo referendum, tak by si to nemohli. Takže co tady jsme, nebo takže na mě to tak působí, že vlastně oslavujeme ten úspěšný lobbying těch lidí, těch zákonodárců. Jo, já se musím přiznat, že mě to taky přijde trochu matoucí, že máme dodatek listiny na základě petice, ale v referendum bychom si ho nemohli odhlasovat. Ale děkuji. A pak mám ještě můj poslední dotaz, který se netýká přímo toho dodatku, ale když jsme se bavili, že díky tomuhle tomu dodatku, třeba já patřím do té kategorie slabých žen, které sebou nosí pepřový sprej, ale upřímně řečeno, já ho nechci nosit. Já jakoby nechci mít tohleto právo na obranu ze zbraní a já bych byla mnohem raději, kdyby stát místo tohohle toho práva mě dělal nějaké aktivnější kroky v zamezování toho, aby mě někdo mohl, abych já tu zbraň, já prostě nechci tu zbraň používat, jestli chápete, čím tím směřuji. Jaké jsou nějaké iniciativy v tomhle tom, pokud nějaké jsou? Pan Straka, nositel zbraně, se hlásí o slovo. Velmi zajímavá otázka, velmi podnětná, velmi praktická. Rád na ni odpovím. Zase mám rád čísla. V České republice 1 800 000 domů, 82 000 ulic, 6 250 obcí. A víte, kolik policistů? To číslo pohybuje se mezi 30 000 a 40 000. Takže nemůže stát policista u každého domu, ani ne na každé ulici. Kromě toho, že on nemůže dělat 24 hodin, neď má někdy dovolenou. Takže to číslo, které by teoreticky mohlo být v ulicích, vidělte si 40 000 děleno 4, říkám na 3 směny, tak by bylo 10 000. To vám sotva pokryje, aby jeden policista byl v jedné obci. Dojezdové vzdálenosti, dojezdové časy jsou u policie někde na Bruntálsku pohraničí třeba 20-30 minut. Ve městě 10 minut za tu dobu může být po všem. Takže i vy, pokud nechcete nosit, nikdo vám to nenutí, to je právo, to není povinnost. Ale stalo se mraky případů, že vy, i když nemáte zbraň, tak se vás někdo s tou zbraní zastane. A to ještě neznamená, že ji musí použít. Mnohokrát to se nepíše. Stačí, naprosté většině stačí odstrašení. Opilý mladík nebo opilý nějaký narkoman v tramvaji a jenom pohrození zbraní stačilo, aby zabránilo třeba horší věci. Já vím z vlastní zkušenosti, vloupal se mě, mám zahradu tady v Brně Líšni, sousedně volal v zimě, kouří se mám z komína, já tam v zimě nejsem, že jo, to zahrada je tam domek, no tak jsem volal policii, přišel jsem tam a jaký si myslíte, běžel dojezd policie, 25 minut, tady v Brně. Já kdybych tam vlezl, ti zločinci mě přepadli nebo něco, tak prostě by bylo možná po mně. Takže opravdu nespolehejme na policii. Nemůže být nikdy všude, při nejlepší vůli, nemůže být všude. A kolikrát vás opravdu ochrání, zachrání někdo, kdo ten pepřák má. A pozor, to se nemusí použít ani proti člověku. Kolikrát je třeba pes agresivní, nebo se někdo bojí divokých prasat v lese třeba. Kolikrát je tato situace, takže vás jiná žena, která ten sprej třeba chce nosit a může ho díky ústavnímu právu nosit, tak vás může zachránit. Tak jo. To jsou všechny moje dotazy, já děkuji moc krát. Tak pak se někdo hlásil tady na té straně, tamhle pán vzadu. Tak poprosíme o další dotaz, dobrý den. Tak v prvom rade by som poďakoval za túto diskusiu. Volám sa Jozef Tábor a teda študujem na právnickej fakulte. A chcem sa teda spýtať, že argumentujete tým môj dom, môj hrad v Slovenskej republike, ale v Slovenskej republike nemáme žiadny takýto dodatok v ústave, nič takto spomenuté, takže vlastne tam je ten argument toho, že to netreba mať v ústave ani v nejakých novelách, povedzme, ústavného zákona a podobne. To je prvá otázka. Na pana Bohumila Straku. Tak na pana Straku, tady to srovnáme. Ja hned krátce odpovím. Zkrátka a jednoduše, tak jak už jsem říkal, my máme ústavní právo a Slovensko má ten můj dům, můj hrad, ten princip, ale na úrovni obyčejného zákona. Takže my máme ústavu, Slovensko má obyčejný zákon. Tak, jednoduše odpovím. A teda druhá otázka na vás. Chcel by som konfrontovať teda s postojom predsedu Legistelum, čo je vlastne najväčšie OZ-ko na Slovensku držiteľov zbraní.
A ten se teda k této novele vyjadril, že stretol som sa s názorom, že je dobré aspoň symbolické zakotvenie zbraní v ústave. Práve žiaľ symbolika platí stále menej. A označil túto novelu teda v tom, že čo sa mení pre strelca, že sa nemení v ničom. Takže toto je názor teda zo Slovenska. Tak to se možná dostáváme k té symbolice, že tam tedy zazněl názor, že je důležitá ta symbolika, jestli jsem to dobře pochopil, ten dotaz, tak o tom jsme se bavili, tak možná ještě zkuste zareagovat jednou, připomenout, že je důležitá ta symbolika. Ano, symbolika je nesmírně praktický důležitá, dopad. Ale my v tom vidíme i ten praktický význam, to znamená, že určitá právní bariéra proti mezinárodním tlakům a mezinárodním legislativním tlakům. Dneska už kolem 70-80% právních norem je přejímáno z Evropské unie, kde má zákonodárnou iniciativu úředníci Evropské komise. Takže i v této věci jedna věc tady ještě nezazněla. Česká republika se soudila s Evropskou komisí poprvé v historii právě tady v té věci implementaci té takzvaně, jak se říká, odzbrojovací směrnice, jo, v Lucemburku. Sám jsem tam osobně byl, takže ty snahy jsou opravdu ze strany Evropské komise a jestli chce někdo někde zakazovat nože, což Europarlament před asi 4 roky ve svým usnesení doporučil, zatím je doporučil, no tak ať si to zakazují tam, kde prostě si myslí, že to je dobře, ale tady zákonodárci mají jiný názor a jak se říká, nějaká společenská platforma, takže tak to bych na to asi odpověděl. Tak já se zeptám, jestli chce zareagovat ještě někdo, tak poprosíme o další dotaz, už máme mikrofon u řečníka. Jo. Dobrý večer, Daniel Vokál z této fakulty. Já mám dotaz na pana Straku. Vy se o sebe tvrdíte, že máte rád čísla a vlastně vaši argumentaci jste postavil na tom Peace Indexu, který ale odráží 24 různých kritérií, tudíž nutně reflektuje mnohem hlubší jaksi společenské souvislosti, než jenom regulaci zbraní v dané zemi. Mně by přišlo adekvátní ten argument představit, až jako ve chvíli, kdy se podíváme na míru regulace v těch jednotlivých zemích a dáme to do vztahu k pozici v tom žebříčku, až potom bych z toho něco vyvozoval. Takhle to mi připadá, jako kdybyste trošku účelově vypíchl nás a Japonsko a dal to do nějaké souvislosti a takhle to jako použil. Tak by mě vlastně zajímalo, kdybych použil vaši logiku, jak se díváte na to, že Slovensko, které máte na ten fajn zákon Můj dům, Hrad je 20. za námi, nebo takové USA, které prosluje svou vojce lepším přístupem, je 129. Děkuji. Ano, děkuji za dotaz. Takhle, my jsme samozřejmě jako Československo byli jsme jeden stát, takže stejné zákony. Pak to trošku začalo divergovat. A na Slovensku například tam nepodchytili jednu věc ve zbraňových zákonech, v těch obyčejných, že oni tu regulaci mají špatnou u takzvaných těch neregistrovaných expanzních zbraní, které poměrně snadno jdou předělat na ostré. A na to poukazují i ostatní státy v Evropě, že občas se stane, že ze Slovenska se někde začnou pohybovat po EU zbraně, které jsou předělané z těch neostrých, slepých, jak bych to řekl, nebo různých flobertek na ostré. Střelby schopné. To u nás tak to není. U nás tohle je vychytané, že opravdu tak někdo s perfektním vybavením vždycky to může předělat tu zbraň z provozu schopný, ale u nás to podle zákona prostě není možné. Takže my si myslíme, že my jsme v té legislativě a těch novel bylo víc, toho zbraňového zákona, a opravdu spolupracovala odborná komunita, odborníci z ministerstva vnitra, právníci. Je to daleko lépe vypilované než na Slovensku ty zbraňové zákony. Takže to je jeden z vysvětlení a jak byste správně říkal, není tam jenom ta bezpečnost. V tom Peace Indexu je bezpečnost na prvním místě jako první kritérium, ale pak je tam nějaké takové mírumilovnost té země a tak dále. Takže možná i to může mít nějakou souvislost, že vlastně, to se domnívám, ten Peace Index má desítky a desítky strán, to je na nastudování.
každý rok trošku jiný report, ale možná i blízkost té Ukrajiny tam může hrát roli, možná i to právní prostředí a jiné věci. Já se jenom zeptám, jestli chce někdo zareagovat. A já ještě bych upozornil na ten dovětek. Já jsem si to teď našel, Spojené státy 129. pozice, tak v tom kontextu je to dáno tím, o čem mluvíte, že je tam spousta mnohých dalších proměnných. Určitě. Často nás někdo srovnává se Spojenými státy, nebo jak tady přímo bylo v popisu na Facebooku této debaty, bylo, že Texas Evropy. Ve Spojených státech, jak známo, je to v každém státě trochu jinak. A Spojené státy jsem vlastně projel celý ten takzvaný divoký východ, za který jsme požívali, nevím, asi 6 týdnů, úplně od severu, od Montany až po jich, Arizona nebo Mexiko. A jak jsem říkal, nebyl jsem cestovkou, takže můžu hodně srovnat, byl jsem mezi myslivci, lovci a tak dále, držiteli zbraní. A tam to vypadá trošku tak jakoby naopak, že ty státy, které mají největší regulaci, Kalifornie, Washington, tak mají vyšší kriminalitu než nějaký Wyoming, klasický kovbojský stát, nebo Arizona, kde jsem se cítil opravdu bezpečně. Ale v těch Spojených státech to srovnání s námi absolutně nesedí, protože tam vlastně ve většině států opravdu zbraň si může pořídit každý, bez prověřování. Pak jsou ty státy, třeba jak říkám, Kalifornie, New York, Washington a tak dále, kde je to velmi restriktivní, ale ve většině států opravdu jsem tam viděl i v supermarketu, že je oddělení a člověk přijde, má těch 18 a normálně si zbraň koupí. To u nás tak není. U nás napřed musíte splnit ty podmínky a tu bezúhonnost, všecko se to prověřuje, všecko. Zdravotní způsobilost a pak teprve máte oprávnění si koupit zbraň. V Americe to tak není. Proto tohle mi ani nechcem, tu Ameriku. Možná to pro někoho zní překvapivě, ale opakuju to pořád dokola mnoho let. My tohle nechcem, ten americký systém. A nemáme ho naštěstí. Americe ať mají to, co vyhovuje jim tradicím, my máme to fungující, tady to bezpečné, co máme teď. Nevím, jestli se nehlásil pan Koudelka, nehlásil, tak jestli máme další dotaz z publika, tak poprosím. Dobrý večer. Jmenuji se Petr Žák, jsem studentem 5. ročníku právnické fakulty Masaryk univerzity a chtěl bych se zeptat paní nebo slečny Hůlové, co vlastně jakoby Amnesty International, pokud za něho teda předpokládám, můžeme mluvit, co vlastně jakoby na tom dodatku, já bych rád pochopil ten princip, tu pointu, to gro toho, co vlastně Amnesty International na tom dodatku vadí. To, že jakoby se naši zákonodáci zabývali něčím, čím se zabývat nemuseli, že promrhali nějaký čas, můžu říct, že naši zákonodáci jsou velmi kreativní někdy. A jestli je tam jakoby ta obava z toho, že může třeba, jak asi možná i od vás bylo zmíněno, že může dojít k nějakému tomu jakoby prolomení toho, že dáme do ústavy to, že si může každý koupit zbraň, nebo že má každý právo nosit zbraň, nebo něco takového. Za mě já si myslím, že třeba ne. Já jsem třeba zastáncem toho, že zbraňová legislativa České republiky je jedna z nejlepších na světě. A ještě bych tady potom reagoval teda na předřečnici, na slečnu. To, aby nemusela nosit pepřový sprej, by bylo úplně krásné, asi bychom to všichni chtěli, ale bohužel nežijeme v ideálním světě. A to, že jsme na 8. místě v Peace Indexu, dělají jenom a jenom lidé té země, nikdo jiný. Takže jestli mohu poprosit, děkuji. Pointa, co vám vadí, když to shrnu? Já myslím, že naše současná pozice by se nejlíp právě vyjádřila tím, že my si myslíme, že to je zbytečný. Ale jasně, chápu. Na co my jsme upozorňovali, je právě do jisté míry ta symbolika, kterou to může vyslat, ale tím opačným směrem. Ne, že máte právo na obranu, ale že se nějakým způsobem rozšiřuje to právo té nutné sebeobrany. Že to právě zavádí tady to můj dům, můj hrad, můžete najednou prostě nosit zbraně a že to povede vlastně k nepochopení v určitém segmentu naší populace, o čem ten dodatek je. Že se nějakým způsobem právě mění ty dobré zákony, které tady máme. Já s vámi naprosto souhlasím, že ta česká zbraňová legislativa je jedna z nejlepších na světě. A my jako takovou nechceme měnit. Amnesty International se v Česku tu zbraňovou legislativu jako takovou v podstatě vůbec nezajímá. My se naopak zabýváme státem prostě Jižní Ameriky a ostatním, kde jsou zbraně volně použitelné a ta míra prostě zabíjení je vysoká, ale jsou to právě často oblasti, kde jsou těžké socioekonomické podmínky a podobně. Je to prostě daleko komplexní. Není to jenom o tom, jestli ty zbraně tam jsou volně přístupné nebo nejsou. Je to vůbec o tom, jaká demografická
situace v těch zemích panuje. Takže pokud odhlédnu od toho, že si myslíme, že to je zbytečný, že se tím nějakým způsobem trošku z našeho pohledu ztrácel čas v té sněmovně a v Senátu, tak právě, že to může být vykládáno, že se nějakým způsobem upravily ty zbraňové zákony a že teď se tady můžeme bránit se střelnou nebo palnou zbraní v ruce, bez toho, než bychom nejdřív měli ten zbroják a všechny ty splnili ty podmínky, jak už to bylo řečeno. Jestli můžete dát potom dodatek nebo repliku tady k vám, a není potom třeba, jakoby, nechci říct úkolem nebo posláním, teda potom Amnesty International, aby poučila tu laickou veřejnost, aby teda, když to řeknu trošku tak hloupě, šla mezi lidi a třeba jim to vysvětlila v tomhle tom smyslu, že právě nejde jakoby o nějaké rozšíření nebo něco takového, ale prostě pořád je tady jakoby to zákonná oprava stále stejná. A ještě takový dodatek, ať já jako jsem zastánce samozřejmě jako práv, nebo možná budoucí právník po státnicích, práva a prostě regulace. Když na mě někdo půjde s nožem, tak je mi úplně jedno, co v té ústavě nebo v zákoně bude napsaný. Nebo pokud se budu cítit ohrožen, nebo mě budou bude útočit, nebo cokoliv, tak ho vezmu přesně tím, jak ty říkala, židlí, narvalým kelem, nožem, tepřákem, který u sebe budu mít, anebo třeba tou legálně drženou zbraní, kterou budu požívat na svoji obranu. A je mi úplně jedno, protože je lepší, když vás 12 soudí, než 6 nese. Jo, jenom opět shrnu ten dotaz, vlastně, jestli není vaším úkolem ta osvěta. Mm-hmm. Naším úkolem je osvěta třeba, co se týče zákonu o nápravě definice znásilnění, protože to je zákon, který my aktivně prosazujeme a chceme, aby se tím zákonodárci zabývali, a tam zároveň děláme velkou, širokou osvětu. My jsme tento zákon neprotlačovali, my jsme ho nenavrhovali, to absolutně není z naší dílny. Já myslím, že to, že tady jsem teďka na té debatě a mluvím tady, je nějakým způsobem právě, já jsem souhlasila tady vystoupit, ač to není nějaké moje core téma nebo tématem Amnesty právě, protože mi přišlo důležité, aby tady zazněl i hlas té protistrany. Ale proč by měla být naše role vysvětlovat zákon, který my jsme žádným způsobem neiniciovali a nic s ním nemáme společného z tohoto pohledu. Ale jasně chápu, ano, mluvíme o zbraních, stejně tak, jako mluvíme o bezpečném vývozu zbraní, a taky žádné zbraně nevyvážíme nebo neděláme zákony. Tak, a na tom druhém se asi shodneme, že každý se určitě bude bránit podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Tak už se nám tam nese mikrofon pro další dotaz. Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Patrik Lebánek, student právnické fakulty Masarykovy univerzity, a já bych měl dotaz na pana docenta Koudelku. Za mě asi nejlepší argument z vaší strany barikády, teda proti tomu, proti té tezi, byl, že ten dodatek jakýmsi způsobem konzervuje současný stav, a i přesto, že ho zákonodárce může do určité míry upravovat, tak ho nemůže, jak jste správně řekl, nemůže ho vytunelovat. Kde je podle vás ta hranice, kdyby to ústavní soud zarazil, že tady už je to moc, tady už prostě tunelujete ten dodatek, jako do jaké míry, protože podle mě by to určitě nezarazil u střelných zbraní, já si myslím, že by se to taková ta jako rozmazaná hranice pohybovala někde třeba u délky nějakých chladných sečných zbraní, takže by nedošlo na jako ten britský scénář, ale pořád si myslím, že to vlastně ukazuje trochu na tu bezzubost toho dodatku, že fakticky by nám to ochránilo možná ty nožíky, no. A ještě bych si k tomu teda přihodil, že to vlastně chrání, dle mého názoru, jenom vůči nějaké jako svévoli zákonodárce tady tohleto měnit, ale že by to dle mého názoru nepomohlo proti nějakým třeba směrům z Evropské unie, že by to vlastně ústavní soud stejně vyložil v tom eurokonformním významu, nebo interpretoval stejně, jako se stalo třeba v případě eurozatykače. Tak děkuji. No tak naopak ústavní soud řekl, když posuzoval ústavnost Lisabonské smlouvy, tak výslovně řekl, že v případě, že se evropské právo dostane do rozporu s naším ústavním pořádkem, tak má náš ústavní pořádek přednost, pokud se nepodaří ten rozpor překonat nějakým výkladem. To znamená, jestliže je to tak tvrdý rozpor, že ho výkladově nemůžu vyložit, a musím volit buď evropské právo nebo ústavní právo, tak ústavní soud řekl, u nás má přednost ústavní právo. Řekl to tak německý ústavní soud, řekl to tak, ten německý rozhodoval nedávno v takové, bychom řekli, možná
technické otázce, jestli může Evropská centrální, pardon, Německá centrální banka nakupovat dluhopisy, a ústavní soud to zakázal, byť Evropský soud předtím řekl, že Německá centrální banka může nakupovat dluhopisy veřejných institucí, pokud k tomu má svolení Evropské centrální banky. Takže naprostá většina států v Evropské unii, respektive jejich ústavních soudů, chrání svůj ústavní pořádek před evropským právem, a to, co se dává ta přednost evropského práva, tak to říká pouze Evropský soud, soudní dvůr, a pak to říká, ano, ještě třeba Estonsko, to řeklo, že bude respektovat přednost evropského práva před vlastní ústavou, Irsko má takovou tu ústavní úpravu, ale jinak většina těch států chrání svůj ústavní pořádek, a Česká republika patří mezi ně, a dokonce náš ústavní soud byl nejtvrdší v kritice Evropského soudu, když v rámci posuzování tzv. Slovenských důchodů se dostal do přímého rozporu s rozhodnutím Evropského soudu a odmítl se jim říct tím, že Evropský soud v tom rozhodnutí projevil exces, porušil zásadu slyšení všech stran a nerespektuje evropské dějiny. Žádný jiný ústavní soud členského státu se tak ostře nevymezil vůči Evropskému soudu, a zatímco kdyby něco takového řekl Polsko nebo Maďarsko, tak už tam asi z Bruselu posílejí nějaké pořádkové hlídky, tak to prostě u nás prošlo, nevznikl z toho nějaký velký konflikt, tak vždycky je to potom otázka politická. No. Co jste se ptal na tu první otázku, tak na to vám samozřejmě neodpovím, protože já nevím, jak se ústavní soud vyspí a co ještě uzná, že ústavně konformní, a co neuzná. To je otázka personálního složení ústavního soudu, který konkrétní senátor dostane, nebo když bude něco řešit, když bude posouvat ústavnost zákona, tak by to řešil v plénu. A ti lidé jsou rozhodující. Ústavní soud nám dvakrát rozhoduje jinak ve stejné věci. V nedávné věci, která byla hodně medializovaná, kdy před posledními poslaneckými volbami prohlásil, že sčítací klauzule uzavírací pro koalice do poslanecké sněmovny jsou neústavní, tak rozhodl zcela jinak než před 20 lety, kdy posuzoval tutéž otázku a řekl, že to je v souladu s ústavou. A přestože na právnických fakultách učíme, že nemůže soud dvakrát rozhodovat ve stejné věci, že už je tam překážka věcí rozsouzené, tak prostě když chce ústavní soud, tak nejenom, že znova rozhodoval ve stejné věci, ale rozhodl zcela opačně. Takže podle toho, kdo bude sedět na ústavním soudu, podle toho, kdo to dostane a jaká tam bude většina, tak se bude rozhodovat, jestli nějaký zákon ještě je v limitu, kdyby tedy nějaká budoucí vládní většina chtěla omezit tu obranu, právo na obranu i se zbraní obyčejným zákonem, tak to nakonec posoudí ústavní soud, jestli to ještě je v rámci toho ústavního textu nebo není. Ale zcela jistě, to jsem přesvědčen, že by zas tak daleko nešel, že by úplně obrátil to, co tady ústavní soud 30 let říká, že bude hodnotit nikoli formálně, ale materiálně ty obyčejné zákony, jak skutečně materiálně moc narušují to, co ústavodárce řekl. Tak děkujeme. Máme ještě nějaký dotaz? Pokud ano, tak už by to byl asi poslední, protože máme za sebou půl hodiny vašich otázek a odpovědí našich panelistů, tak prosím. Dobrý den. Je mě slyšet takhle, já strašně rád nemám rád mikrofony. Tady vás jestli slyšet, není, ale tak klidně budu mluvit do mikrofonu. Poprosíme o to, protože jsme i dobře, v online prostoru dobře, a tam by dobře jsme neslyšeli dotaz a ten bychom pak odvozovali od odpovědi. Jo, tak se omlouvám za problémy. Mé jméno je Viktor Bělohubek, jsem student této fakulty a mám dotaz zejména asi na pana docenta Kudelku také. Můj dotaz se týká toho, že ten dotyčný dodatek vlastně nepřišel do nějakého vzduchoprázdna, ale nahrazoval ten odstavec 4, který říkal, že porušením práv podle tohoto článku, čili článku, který mluví o tom, že nikdo nesmí být zbaven života a podobně, takže to není, jestliže byl někdo zbaven života v souvislosti s jednáním, které podle zákona není trestné. Čili, jestli to chápu správně, tak to v podstatě zakotuje právo na sebeobranu nutnou, která předpokládá už existenci nějaké zbraně, kor v nějaké té velmi jako extenzivní variantě toho výkladu toho, co zbraně je.
Není vlastně nahrazením, nenahrazujeme vlastně v podstatě úplně to stejné, jenom přidáváme toto slovo zbraň navíc, to je možná první věc. A druhá věc je, já chápu celou tu listinu základních těch práv a svobod jako takovou páteř liberálně demokratického státu. A vlastně kladu si otázku, jestli to vyjádření té existence zbraně je něco, co do té páteře toho státu vlastně jako patří, nebo co chceme, aby tam bylo navíc. Já odpovím, v podstatě odkážu to, co jsem řekl. Co tam patří a nepatří, rozhodují ti, kteří mají moc ten obsah určit. A to je ta 3/5 většina poslanců a senátorů. Prostě v některých zemích máme třeba z ombudsmana zakotveného v ústavě, dnes u nás jenom v obyčejném zákoně. V některých zemích nemají vůbec ústavu soudu zakotvenou v ústavě, mají tam většinou jenom ústavní a nejvyšší soud. U nás je v ústavě zmíněn i okresní soud, i ten nejnižší článek. Na Slovensku tomu tak třeba není. Takže co je v ústavě, si určuje každý stát sám a u nás konkrétně to určují ti poslanci a senátoři. K tomu nemám víc co dodat. Jo. A to rozhodnutí jejich já respektuji. Kdyby to pan Straka navrhoval, já to třeba podporoval, ale neprošlo to tím parlamentem, tak to tam není. Ale hold, to prošlo, tak to tam je. A větší argument prostě není v demokracii. No a co se týká té první otázky, tak na to už jsem právě zapomněl. To je právě ta kumulace otázek, já jsem na to taky zapomněl. Jo, už vím. Takhle, tam se nic nenahrazovalo, ta příslušná část byla posunuta, to znamená, tam se nic nevypouštělo z té listiny, jenom je to jinak očíslováno, ty jednotlivé odstavce. No, to, že není porušení toho práva jednání, kde může být člověk zbaven života, podle zákona to není jenom nutná obrana, to je například i služební, a to je pro policisty významnější, legální použití zbraně, protože nutná obrana je na to, že někoho bráníte, buď živo svůj nebo jiného, ale legální použití zbraně policisty, případně jinými ozbrojenými složkami, je i na to, že někoho třeba bráníte mu v útěku, oni mají mnohem širší práva, můžou prostě pachatele zvlášť závažného trestného činu zastřelit nejenom při své obraně, ale třeba když ho chcou zadržet, on uniká a tak dále. Takže to tam pořád zůstalo tak, jak to bylo, tam se změna nekonala. Co bych ještě podotkl, když teď významně se stále více prostě ukazuje význam armády a i předtím byla naše armáda v zahraničí, je zajímavé, že žádný náš vnitrostátní předpis nestanoví použití zbraně ve vojsku. Protože ve vojsku, když naše jednotky byly v Afghánistánu a tak dále, žádný zákon nestanoví, za jakých okolností můžou použít zbraň, protože oni samozřejmě ji použijí mnohem šířeji, než jenom to, že by třeba z někde zadržovali ozbrojeného pachatele. Jo. Takže to je jenom spíš takové upozornění. Tak děkujeme, to byla poslední odpověď na váš poslední dotaz a teď se zaměřte na ty QR kódy, které máte před sebou. Pokud už máte jasno, klidně můžete hlasovat, pokud ještě ne, tak si ještě vyslechneme závěrečnou minutu od každého z řečníků. Poprosím, zkusme se vejít do té minuty. Můžeme začít paní Hůlovou, která dlouho slovo neměla. Tak děkuji za slovo. Tak jak jsem říkala na začátku, ta debata není o tom, zda podporujeme nebo nepodporujeme palné, střelné zbraně, chladné zbraně. Ta debata je o tom, zda tento dodatek je nebo není zbytečný. Já věřím, že ten dodatek je zbytečný, protože on do té ústavy nebo do těch zákonů prostě nic nového nepřinesl. Žádné nové právo nám nedal, nic nového negarantuje a zda bude omezovat to, jak pak ústavní soud by vykládal po případné vykuchání té ústavy nebo té listiny, to je otázka ve hvězdách, ale my ho rozhodně nepotřebujeme. Zároveň nedělá nic, aby bojoval proti takzvaným odzbrojovacím tendencím Evropské unie. Ten dodatek z mého pohledu byl pouze přijat, protože se zavděčí nějaké určité části populace, která už několik let tam aktivně lobuje a chce právě, aby se prosazovaly různé zákony a regulace, které mění to držení těch zbraní. A protože vlastně nic takového nedělá, ale zároveň byl přijat pozitivně tou částí populace, tak byl schválen. Dobře.
Přesně minuta, děkujeme. Pan Straka a jeho závěrečná minuta a snaha přesvědčit vás tady v publiku. Tak my zastáváme samozřejmě ten názor, že ústavní dodatek není zbytečný, je velmi užitečný, nejen symbolicky, ale prakticky. Jak tady bylo řečeno mnohokrát, tak v té rovině to, že nemůže žádná další vláda jednoduchým způsobem to pak vykuchat, odzbrojit občany. No a ve světle dnešního světa bych chtěl říct na závěr. Važme si toho, že máme u nás dlouhou dobu míru. U nás začala 30letá válka, pak de facto Rakousko-Uhersko, první světová válka, druhá světová válka prakticky taky začala u nás, protože ještě před přepadením Polska vlastně bylo přepadeno Československo. Važme si toho, že máme dlouhou dobu míru a visí nad náma ten Damoklův meč, podívejme se na té Ukrajině. Takže chceme-li zachovat mír, bohužel se musíme připravovat i na tu válku. Aneb ti, kteří překovali svoje meče v pluhy, budou nuceni orat pro ty, jenž tak neučinili. Tak, děkujeme. Taky přesně minuta. A poslední minuta tady z toho našeho panelu a bude patřit panu Koudelkovi. V podstatě všechny ústavní zákony by mohly být zrušeny, protože neobsahují nic, nebo jenom velmi málo toho, co je už dáno v obyčejných zákonech. A jejich smysl spočívá v tom, že zaprvé vyjadřují základní hodnoty daného státu nebo společnosti, která žije v daném státě, když něco povýší na tu ústavní úroveň, a za druhé, že brání běžnému držiteli obyčejné vládní většiny v poslanecké sněmovně, aby si dělal jakékoliv změny. A to je smysl všech ústavních zákonů, včetně této části. Tak my děkujeme, vy jste to zvládl za méně než minutu. Pokud jste ještě nehlasovali, tak určitě teď tak učiňte, ať se nám to pěkně celé rozuzlí, než mi sem přijdou výsledky. Tak ještě jednou děkuju samozřejmě všem řečníkům, ať už z toho nebo z toho druhého tábora, který byl v oslabení, ale paní Hůlová si myslím, že zastala roli i své absentující kolegyně. Děkujeme Masarykově univerzitě, Fakultě sociálních studií a samozřejmě i organizátorům, tedy studentské sekci Mezinárodního politologického ústavu za možnost zrealizovat tuto debatu. Děkujeme vám všem, kteří jste sem přišli, kteří jste se ptali, kteří jste se o téma zajímali. Jak jsem říkal, je to téma, které, a jsme to tady zmínili, nevévodí titulním stranám, případně úvodům televizních zpravodajských relací, ale je to téma zajímavé, je to určitě téma důležité, možná o něm ještě někdy uslyšíme, třeba Můj dům, můj hrad, pokud se něco v tomto pohne, tak se tady třeba někdy sejdeme za pár měsíců, let, budeme tady debatovat o něčem podobném, možná trochu jasnějším, explicitnějším, přísnějším, uvidíme. Tak teď jsme zvědaví na ty výsledky. Jenom připomenu to první hlasování. Ano, to znamená, že ano, myslím si, že je zbytečný dodatek o zbraních v naší ústavě. Tak to bylo necelých 38%. Ne, nemyslím si, že ten dodatek je zbytečný, to bylo 43%. A nevím, to bylo 18,9%. Tak uvidíme, jak naši řečníci zapůsobili a jakým způsobem se nám to promění. Tak ještě vyčkáme. Už vypadá, že to... Hlasují jenom lidé tady v té místnosti prostřednictvím QR kódu. Alespoň takové mám informace, mělo by to tak být. Myslíte, že na Facebooku by lidé rozhodli jinak? Už
už si myslím, že nikdo nehlasuje. Už ke mně vypadá to, letí tady někde éterem výsledek. Tak ano, to znamená, já si to tady ještě radši zobrazím před sebou. Ano, myslím si, že dodatek o zbraních v Ústavě České republiky je zbytečný. 51,4% nárůst o 13,5% zhruba procenta. Ne, nemyslím si, že je zbytečný. 40,5%, to znamená pokles o 2,7%. To znamená, že vyhrála strana ANO. Myslím si, že dodatek o zbraních v Ústavě České republiky je zbytečný. Přibylo tam 13,6%. Znamená to, že paní Hůlová přesvědčila, pokud to teď rychle v hlavě počítám správně a dokázal jsem rozklíčovat, že ano, znamená vlastně ne. To je vždycky strašný oříšek tady těch debat, že to je i na tu bystrost všech přítomných. Takže děkujeme za váš čas, a někdy příště u nějakého jiného zajímavého tématu naschledanou, ať už tady, nebo na Facebooku, nebo na jiné online platformě. Naschledanou.